Luďku, jsme v Jerevanu, čeká nás odveta s Brestem. Co musíme udělat pro to, abychom postoupili do třetího předkola Evropské konferenční ligy? Tak musíme navázat hlavně na ten první poločas v domácím zápase s Brestem a vyvarovat se těch hluchých míst v druhém poločase. No. To bude asi ta hlavní zbraň na ně a být kompaktní a neprohrát. Jednoznačný cíl, asi se shodneme, je postoupit. Jednoznačně. Jaký zápas osobně čekáš? Tak těžký, jak jsem říkal, viděli jsme to ten druhý poločas, že když jsme povolili, tak Brest byl hodně nepříjemný a dal tu kontaktní branku a o to je to zítra těžší. Jaký by měl být ten návod? Hrát dominantně, držet míč, pokud si chce hned střelit branku? Tak to v každém zápase chcete střelit branku co nejdřív, ale jak jsi říkal, být hlavně dominantní a vyvarovat se zbytečných ztrát. V Jerevanu panuje poměrně teplé počasí. Jak se na to připravit? Máš to rád, tyhle ty podmínky, nebo ti naopak třeba vadí? To druhý, no, vadí mě. To velký vedro, ale nějak vymluvat se na to nemá vůbec cenu. Hraje se od 8 hodin, to už by tady nemělo být takový vedro, takže to počasí bych vůbec nějak nezmiňoval, ale rád to nemám. Trenére, jsme v Jerevanu, kde nás čeká odveta s Brestem. Co musíme udělat pro to, abychom postoupili do třetího předkola Evropské konferenční ligy? Musíme se dobře připravit, protože už ten první zápas nás přesvědčil o tom, že dvouzápas s Brestem nebude vůbec jednoduchý. Hlavně ve druhý poli Brest hrál dobře, hrál rychle, hrál kombinačně, byl nebezpečný pro naši bránu, takže musíme se dobře připravit tak, aby jsme si to sami neskomplikovali nějakou zbytečnou chybou a uděláme všechno pro to, aby to utkání jsme vyhráli. Na jaké podmínky jsme tady narazili? Velké téma bylo počasí samozřejmě před zápasem. Počasí tady bylo několik dní naspátek velmi teplý, podle těch předpovědí, které jsou k dispozici, tak zítra by mělo být kolem 25 stupňů, což by pro nás by mělo být příjemnější. Ten zápas je zvláštní tím, že se hraje s běloruským soupeřem v Arménii, pravděpodobně na něm nebo vůbec žádní fanoušci. Jak tohle vnímáte, jak na to připravujete ten tým? Tak nějakou velkou radost z toho nemáme, že jsme museli odletět do Arménie, ale prostě takovýhle rozhodnutí se udělalo. Je to o nás, jak se na to utkání připravíme. Já věřím tomu, že bude všechno v pořádku. Do hry se vrací Hejda. Uvidíme, v jakém stavu bude dneska, jak se bude cítit. Máme tam ještě otazníky, jak ve středu zálohy, tak na krajích. Uvidíme po dnešním zápase, jak se rozhodneme, ale ať bude hrát ten nebo onen hráč, tak věřím tomu, že to utkání odehráme dobře, zodpovědně, poctivě a budeme potom spokojení. Vy jste na to upozorňoval před tím prvním zápasem, mají nebezpečného útočníka. Je to ten hráč, na kterého opět musíme dát pozor? Je to číslo 9, na který jsem upozorňoval nejenom on, ale i číslo 10, který hráč, který nastoupil u nás ve druhé půli. Jsou to velmi dobrý, technický, rychlí hráči. Hlavně číslo 9 je to střelec, levou, pravou. Levá pravá mu nedělá vůbec žádný problém, takže minimálně tyhle dva hráči, protože jsou to hrotují útočníci, tak nesmí mít kousek prostoru.